pardon, slečno, můžu vás na chviličku vyrušit? No. Já točím takovou studentskou anketku, takový studentský projekt. A když mi odpovíte pár otázek, tak já bych vám mohl nabídnout třeba 5 kilo za to. Co vy na to? Máte na mě chviličku čas? Jak dlouho budeš? 2 minuty, my vás nevydržím. No. Prosím vás, mě zajímá, jak se český ženy, mužky, dívají na nezávazný sex. Nezávazný asi. To jinak nejde ani ne. A zažila jste někdy něco takového? No tak vzhledem k věku asi jo. Prosím? Vzhledem k věku určitě. Jo. A povíte mi, prozradíte mi nějaký váš nejpeprnější zážitek sexuální? To byl asi ten první, no. Jo. A ten byl taky nezávazný. No. Jo? Ten byl obzvlášť nezávazný. Tak to je hustý. Jsem si ještě dávala bacha na závazky. Aha. A co říkáte, když si ženy nechávají platit za sex? Jsou holky chytrý a šikovný. A vy na to máte teda postoj jaký jako k tomu? Vy zažila jste někdy takový sex? Jako za peníze? Někdo zaplatil, nebo abych já někomu? Tak třeba oboje. Mě teda spíš zajímá, jestli vám někdo někdy zaplatil za sex. Ne. A vy někdy někomu? Tak to zatím nebylo potřeba, myslím, že taky k tomu dojde. Byla byste ochotná, kdybych vám nabídnul třeba 2-3 tisíce, mi ukázat prsa? To určitě ne. Počkejte, a na zemi je nenajdete, jsou to dobrý prachy, ne? Já už skoro jo, tak... V baru najdete 2, jo? Ne, já myslím na zemi, jo, mluvím o penězích, tak to jo. No, já myslím... já jsem myslel ty peníze, ne ty prsa. Kdybych vám nabídnul, dobře, jako zdá se vám to málo, nebo je to pro vás jako z morálního hlediska jako nepřípustný? Z morálního, ale jenom to důvodu, že jsem zadaná. A peníze jako jsou to dobrý, nebo? Jako jenom za ukázání prsou, ale tady na ulici, jo. No, nebo třeba někde tadyhle v Čolí nějakým, tamhle, nebo tak. Tady kdybych měla takový postav, že bych měla mohla kluby, tak je ukážu možná i zadarmo, ale kdyby byla teda nezadaná. Ale jinak ne. To je škoda. A když bych vám nabídnul peníze za sex, No. šla byste do toho? Tak to už vůbec je ten další level, jak jsem přeskočila ten první a už mám jít na druhý, jo. No, To ne. tak trochu. To byly bolavý peníze asi. Počkejte. A jakoby, kdyby to bylo hodně peněz, třeba 15-20 tisíc. Ani tak ne. Bylo by stejně bolavý. Nepřekecám vás, jako jo. To je docela Jsem škoda. staromódní. Pardon. Je nějaký lidi. No, tak to dopadá potom, ať by bylo 20 000. Jo, takhle, jo. No nic, no tak já vás nebudu dál zdržovat, děkuju, že jste na mě udělala čas a mějte se hezky. Tak vám poštěstí, Díky, zadarmo. naschle. Pardon, mladá paní, slečno, pardon. Můžu vás oslovit na chviličku, prosím vás. Já točím takový studentský projekt a když byste mi zodpověděla pár otázek, tak já bych vám mohl dát 500 korun. Co vy na to? No, tak jestli budu znát odpovědi, tak... Já dělám rozhovor, nebo snažím se dělat rozhovor s českými ženami o tom, co si myslí jakoby všeobecně o sexu. Nebojíte se tohohle tématu? Ne, tak je to přirozený. Tak... Máte naprostou pravdu. No, první otázka je taková, co si myslíte o nezávazném a spontánním sexu? O nezávazným sexu si myslím, jo. No, vzhledem k tomu, že už jsem starší osoba a nepatřím už mezi ty mladý, tak se na to dívám už asi trošku jinak, že jo? Já si myslím, že ty mladý lidi dneska jsou víc takový, jo, přelétaví bych řekla, nebo že vyloženě nemají jednoho partnera, ale asi to hodně střídají, si myslím, jo. Když to mi usedlí, my už jsme věrní těm svým manželům A nikdy jste nic takového nezažila? Nějaký sex na jednu noc? Ne. Nikdy ani jako na... takhle, jako co jsem braná, tak ne. Jo, samozřejmě, že když jsem byla svobodná, nebo takhle, tak taky, to byly takovýhle úlety různý, ale
opravdu, když jsem měla nějakého partnera, vlastně, jo, nebo jsem s někým žila, tak ne, no. A povězte mi nějaký svůj nejpeprnější sexuální zážitek. Ježiši, to já nevím, tak znáte to, že jo, tam je někde ve křoví, tam jednou v autě a takový úlety jako, ale tak říkám, těm projde dneska asi každej, že jo. Takže sex na veřejnosti vám nedělá problém. No tak jako, že by kolem mě muselo chodit 20 lidí, tak, nebo tak to jako taky ne, že jo. Jo. Tak jako nevadí mi v přírodě, ale nemusí tam být žádný čumilové u toho, asi tak. A další otázečka je taky taková trochu peprná. Co sex za peníze? Sex za peníze? Jo? Jako, to se mě jako ptáte, jestli já bych třeba jako šla... Ne, zajímá mě, jakoby, co vy si myslíte všeobecně o tom, když se za sex platí. No tak každý se něčím živí, že jo. A stalo se vám někdy, že by vám někdo za sex nabízel peníze? Ne. Ne. Nezažila jste to nikdy? Ne. A takže vám nikdo nikdy za sex nezaplatil? No. Ani nemyslím třeba jakoby vyloženě peníze, že by vám dal, ale nějaký dary, znáte to, takový ty milenecký vztahy. Ne. A sex s více muži už jste zažila někdy? Ne. Nezažila? Vždycky jenom s jedním. Vždycky jenom s jedním. A byly u toho nějaké ženy třeba? Ne. Takže vy jste vyloženě taková ta slušná česká ženská. Jo, ano. Ty sama večer zhasnutou v ložnici. No tak to zase nemusí být zasnuto, ale jako takové ty praktiky asi ne. Jakože jo, protože víte, my když jsme byli mladí, tak to bylo všechno takový úplně jiný, že jo, jiná doba a všechno jiný. Ty lidi byli jinak vychovávaný. Říkám, teď už jsem stará, teď už nejste stará, ne? No jo, už jsem přece jenom starší generace, takže už zase, jako už to bude zase všechno jinak, že jo. No, a rodinu, děti a... No a helejte se, já to řeknu takhle, já jsem vám za ten rozhovor slíbil 500 korun. No. Ty se vám předpokládám, jako ty vám dám, to je jasný. A kdybych vám nabídnul víc peněz, když vjedeme tohle téma, asi tušíte, kam tím narážím. Byla byste ochotná třeba jenom pro mě se takhle jako třeba slíknout a ukázat mi prsa, kdybych vám nabídnul nějaký peníze? Jo, to nevím. Já bych vám třeba, kdybyste mě ukázala prsa, tak bych vám třeba byl schopný dát 2000. 2000, jo. To je nějaký žert, ne? Ne, já to myslím úplně smrtelně vážně. To je nějaká skrytá kamera, ne? Teď já ji neskrývám, když ji tady držím před váma. Já vím, ale jestli tady není někde ještě nějaká jiná. No, tak jestli nás někdo točí zpozdálí, tak to netuším, ale ode mě to nikdo nebude. Jako spíš se stydíte, nebo jakoby je to pro vás z morálního hlediska jako no, takový... spíš jako asi se stydím, jako nejsem nějaká puritánka, to zase no, ale spíš jde o takový nějaký, jakože jo, že se stydím, no. Jo, no a kdybych našel nějaký trochu lepší místo, kde nebude tolik lidí a... Ježiši. Tady určitě bychom zalezli někam za barák, někam, nevím, tamhle je nějaký park, Jo. nebo něco. A víte co, teďko mi to připadá, jak kdyby nám bylo 15 nebo 16. No tak se vrátíme do těch let, mě už teda taky není 15 ani 16. A ukazovali si takový ty partie, že jo, jak to dělají tady ty. Nějaký rozhovor máme, no tak místo 5 kg dostanete 3. To je super přece, ne? Co vás tam na té škole učíte? To by mě zajímalo, kde studujete. To se radši neptejte. No. Ukážete mi je? Za 3. Pojďte, najdeme nějaký lepší místo, nebojte se. A za 3, jo. Vy mě teda děstíte, já nevím. A nebajte mě pak klackem po hlavě někde. No tak mi je ukažte tady. Tak víte co? Tak já nevím fakticky, jestli si děláte srandu. Ne, nedělám si srandu. Myslím to úplně upřímně vážně. Chcete ty 3000 vidět? Jo. Dobře, tak vydržte. To chci teda. Vydržte vteřinu, já tady šáhnu. Já už to vidím, no. Do svý kapsičky. Já už to vidím. Jo. No. A 3. No, teď ji nevidím já. No.
Je tam, 3000. A ukážete mi prsa na kameru na prostě 10 vteřin. Na 10 vteřin, jo. Jo. Tak fajn, no. Tak půjdeme tam do toho parku, tam nevidím nějaký schody. A to vy fakt dáte, jo? Já vám vydám teď hned, Fakt, jo. abyste neřekla. To víte, no. Abyste se nebála, že vám je nedám. Normálně 3000. Takže jo. A nejsou Tak si je vemte, falešní, jo? když si je prohlídněte, to víte, že ne. Tak to houby poznám, no. Budu vám věřit, pane studente. A 10 vteřin, jo, jsme si řekli. Pamatujete si to? Jo. A kdo bude počítat? Já radši. Tak oba. Vy byste určitě švindloval. Já vám nevěřím. To nepovídejte. A asi celá, jo, jako No, rozhodnou. rozepněte se celá, ukažte mi je, nebojte se. 10 vteřin, jo. Tak ještě